naše vědecká rada se jednoznačně shodla na tom, že tím prvním laureátem žijícím v České republice by měl být profesor Koutecký. Vlastnost, která charakterizuje pana profesora Kouteckého, je určitě noblesa. V případě profesora Kouteckého bychom ji měli nazvat spíše cenou za celoživotní dílo. Profesor Koutecký před 50 lety založil obor, který dnes nazýváme dětskou onkologií. Jako chirurg operoval děti se zubními nádory a ty děti mu umíraly, prakticky všechny. To znamená, že musel být nesmírně statečný, musel být extrémně energický. A rychle pochopil, že operace není to, co vyřeší dětský zubní nádor, že jsou odlišné od nádoru dospělých, jsou to úplně jiné nemoci. Našel spolupracovníky, založil nejdřív stanici na chirurgii, potom odešel z chirurgie, vybudoval oddělení tady v Motole. A vydobil tomu svému oboru významné místo v té mezi obory v České republice. Pan profesor je noblesný člověk. Je noblesný ve vztahu k svým pacientům a jejich rodičům. Je noblesný ke svým spolupracovníkům. Je pořád vyhlašován jedním z nejlepších učitelů fakulty. Vždycky říkal svým žákům, že je na světě hudba a umění a že lékař má rozumět hudbě a umění. A sám to šířil mezi své žáky a to dělá do dneška. Když v nemocnici potkáte nějakého dětského onkologického pacienta, tak vám mohu garantovat, že to je opravdu jenom pro tvrdé povahy. Dětská onkologie, chirurgie přináší řadu stresů, velmi složitých situací a on je dokáže řešit s nadhledem. Dětská onkologie dnes podle jejich statistik vyléčí absolutní většinu svých pacientů. A z toho oboru velmi smutného se stává vlastně obor veselý. A to je jistě výjimečný příběh v medicíně a výjimečný příběh medicíny druhé poloviny 20. století.